slyšet. Krása ženy. Krása patří k ženě od nepaměti. Určitě znáte příběhy o Kleopatře, která se koupala v mléce, aby podtrhla svoji krásu. Víme velmi dobře o císařovně Sisi, která měla alabastrovou pleť a nádherné vlasy. To znamená, historicky o sebe ženy pečují. A dnešní díl je o tom, jak s esenciálními esenciálními oleji podpořit svoji pleť, svoji krásu ženy, jak se ještě víc rozzářit. A já jsem moc ráda, že tady jsme opět s Veronikou Hinkovou. Ahoj, Verunko. Ahoj. A dneska nás čeká nádherný téma krása ženy. A konkrétně ještě, protože ta krása je velmi obsáhlá a můžeme tam zařadit mnoho dalších jako témat, tak začneme pletí. Takže dnešní díl bude o pleti. A pověz mi, když chceme začít s krásou ženy, pěstovat naši krásu, kde začít? No tak obligátně zase ti povím pořád jedno a to samé. Žena je nejkrásnější, když se cítí dobře. Když se cítí dobře, když se cítí opečovaná, když se cítí krásná. A tím, že máme esenciální oleje, tak můžeme si s nimi pomáhat i tímhletím způsobem skrze péči o naši pokožku, o naši pleť, o náš ksichtík, tak jak já říkám. Takže vlastně je to takový 2 v 1. Vyrobíme si nějaký svůj úžasný výrobek na obličejíček a zároveň vlastně celý den můžeme být s tou vůní. Možná ty máš taky nějakou zkušenost tady ohledně toho? No, já mám zkušenost právě s tím, že když používám na svoji pleť cokoliv, co právě krásně voní, a máme právě tady dnes mnoho různých receptíků, které chceme ženám předat, tak vlastně ve chvíli, kdy cítím tu vůni, nejenom při té aplikaci, ale vlastně ona se mi připomíná počas celého dne. A musím říct, že vždycky, když mě jako jemně cinkne do nosu právě ten můj pleťový krém a ta vůně z toho, tak mi to jako dodává, vždycky mi to tak jako narovná, dodá mi to dobrý pocit. A přesně souhlasím s tím, co říkáš, že krása ženy vzniká u té její vnitřní spokojenosti. U toho, když se cítí dobře, když je radostná, když je se sebou spojená. No a postupně teda přejdeme na takové ty ryze praktické možnosti, jak využít esenciální oleje Young Living k péči o pleť, protože se nás na to hodně ženy ptají. Nechceme ani v tomhle díle tolik dávat, jako na co který olej vyloženě nutně funguje, protože to si můžete všude dočíst a zeptat se AI, ale určitě jsem chtěla říct, že dneska to bude hodně praktický o takových těch receptech, co využít, jak to použít a tak podobně. No a když teda chceme na tu pleť dát něco kvalitního, jako je esenciální olej, tak určitě potřebujeme začít u toho, že ta pleť bude vlastně čistá, bude připravená na to přijímání. To znamená odlíčení, jak vlastně vyčistit tu pleť. Co, Verunko, používáš ty doma? Já musím říct, že my s mojí dcerou jsme nakonec zjistili, že nejlepší odličováč je V6. Normálně si takhle stříkneme V6 do dlaní, potřeme si celý ten obličej, včetně řas, pokud používáte řasenku, a potom mokrýma tamponkama vlastně to stíráme a vlastně odličujeme. Takže tohleto jsme zjistili, že je úplně nejlepší odličovač, takže velmi doporučuju. Vlastně ani do toho nedáváme žádný esenciální olej, protože to opravdu používáme jenom, aby jsme odstranili ty nánosy za ten celý den. Takže tohleto používáme. Super, to moc děkuju, protože to se mě jako doporučila, tenhle tip jsem neznala. Pro diváky, kteří ještě třeba neví, co je V6, tak já jenom jako takhle ukážu. Mám tady v pumpičce, je to vlastně frakcionovaný olej, který nezatěžuje tu pleť, od Young Living taky. A já ještě jenom možná doplním, že co používám zase já ráda, tak je mentolový peeling. Jednou za čas, samozřejmě peeling nepoužíváme každý den, ale jednou za čas vyčistit si tímhle mentolovým peelingem, tak je člověk, musím říct, máš s ním zkušenost, Veru? Jo, mám, je to výborná věc a zejména třeba v létě, pokud je vám horko a jdete se vysprchovat třeba v průběhu dne, tak to můžete použít fakt i na dekolt, i na paže, opravdu je tam máta v tom, jo, takže je to takový jako svěží, úplně to jako rozzáří ten obličej, takže jo.
No, krásně to právě úplně jako zprůchodní i ty dýchací cesty mi přijde, takže opravdu je to příjemný a zároveň je tam té máty tak akorát, že to nedráždí. No dobře, takže máme odlíčenou pleť. Co bys doporučila dál použít? Tak já teda musím říct, že já nejsem úplně kosmetička a nejsem taková ta žena, která dělá všechny ty kroky, jo. Takže já jsem jako minimalista, takže já odlíčím a potom používám svoji pleťovou vodu, kam si teda dávám hydrolát a pár kapek růže. Tady do těch 100 ml třeba 5 až 6 kapek růže dávám. A to teda miluju, tím vlastně začínám i každý den ráno, že prostě si postříkám obličej, dohydratuju vlastně ten obličej tím, co mám ráda. Takže pokud nemáte růži, můžete použít geranium, můžete použít cokoliv vám voní jinýho. Je to opravdu takový to startování, pokud používáte to ráno, tak vlastně už se nadechujete do toho dne prostě s krásnou vůní a už vlastně ráno ladíte svůj nervový systém a ladíte svoji psychiku. Jo, může to být samozřejmě heřmánek, jo, může v tom být cokoliv, co potřebuje teďko vaše pleť. Mhm. Já jsem chtěla říct, že používám vlastně to též a pokud zrovna nemáme květový hydrolát, tak klidně může být i čistá voda. Jo, za mě já mám tady vlastně převařenou vodu a nebo studánková voda. Jo, takže když použijete studánkovou vodu, samozřejmě tady v té lahvičce jsem si jistá, že ve chvíli, kdy to použijeme, tak, nebo kdy to takhle často používáme, tak velmi rychle se to i vypotřebuje. Já používám taky ještě ráda palmarózu. Ty jsi říkala levanduly. Pokud máme hodně jako zanícenou pleť, tak možná ještě kopajba, protože ta je taky silně protizánětlivá. Jo, takže můžete si jako i s tím hrát, dělat si nějaký vlastní receptíky. A jinak konkrétně teď tady mám taky růži, se přiznám. To je prostě královna. Já bych ještě řekla, že skrze ten sprejík můžeme třeba i ladit hormonální systém. Klidně si do toho sprejíku, do té svojí pleťové mlhy můžete dát šalvě muškátovou, která je vlastně přírodní fytoestrogen, a nebo klidně tam můžete si dát Progessence Phyto Plus. Často to dělám právě mladým ženám, když jsou vlastně v tom rozpuku hormonálním, řekněme, a mají takovou tu pubertální pleť a opravdu krásně to funguje, krásně to sklidňuje tu pokožku a ladí zároveň ten hormonální systém. No, takže tohleto bych doporučovala. Rozhodně tohleto je jako krok, na který se každý ráno vlastně jako těšíš, když se probudíš a říkáš si, jo, tak můžete to mít vlastně už vlastně i jako u postele, jo? Je to něco, co můžete mít, že to může být ten rituál, ten každodenní rituál, prostě královny. Mm-hmm. Jo, já to miluju, já už bez toho nemůžu žít. Já taky ne. Verunko, vím, že pro nás máš úplně jako super recept na pleťové sérum. Pojď nám ho říct. No, tak já vám ho úplně přesně neřeknu, protože si nepamatuju všechny ty ingredience, ale slibuju, že to bude pod videem dole, že ho tam dáme. Takže zase tady vám takhle chci ukázat, jakou má jako konzistenci. A co teda je tam hlavní, je teda zase růže. Mám tam kadidlo a mám tam královský santál. Královský santál je jeden z olejů, který vlastně nejvíce doporučuje jako pěstící pro naši pokožku. A my vlastně potřebujeme, aby ten esenciální olej měl nějaký spojovatel, aby vám pomohl v té pleti vlastně ten účinek toho esenciálního oleje vlastně zafixovat do té pokožky. Já používám hlavní složkou 40% až 50% je ten hydrogel. Já vám potom to dám všecko dolů do toho komentáře, který vlastně je tou největší hlavní složkou. Vidíte, že je to takový, vypadá to trochu jak takový jako sperma, ale je to jako velmi, velmi příjemné a je to vlastně ta hlavní hydratující složka, která spojí ten esenciální olej a tu vaší pokožku a vlastně zafixuje to do těch kožních buněk a tím pádem ta vaše kůže přijímá to nejlepší z toho esenciálního oleje.
Vždycky tam dávám nějakou kyselinu hyaluronovou. Dávám teda kyselinu hyaluronovou, mám tekutou, dávám i sem i do toho stříkátka. Doporučuji, aby tam nebyla jenom ta voda, aby to opravdu se spojilo. Jo? Ono teda, když to tam je, když je tam ten spojovatel, tak opravdu je to lepší, pokud nemáte teda hydrolát. Ale pokud máte i hydrolát, můžete i hydrolát nalít trochu do toho séra, protože opravdu my tam tu vodní složku potřebujeme v tom séru. A potom tam dávám ty esenciální oleje, které jsem řekla na začátku, zejména teda tam mám růži, kadidlo a santál. A všechny ty složky potom se musí pořádně promíchat a potom opravdu stačí jedna malinkatá kapička, kterou si vlastně rozetřete po tom vyčištění a po té pleťové mlze, tak vlastně si to natřete na celý ten obličej a už budete cítit, že vlastně ta pleť bude taková jako hydratovaná, bude trošku taková jako kdyby lepkavá, jako kdyby vyživená. A teprve potom na to dávám něco dalšího. Buď to teda zase nějaký esenciální olej, třeba v jojobovém oleji, nebo v mandlovém oleji, nebo ve V6, nebo v oleji, teď jsem zapomněla, Black seed oil, no, z černuchy, olej z černuchy, ze semínek černuchy, pokud máte, nebo jakýkoliv jiný kvalitní makadamiový olej a tak dále, který je velmi jako vyživující. A tím vlastně jakoby zakončuju tu svoji péči a vlastně to úplně stačí. Někdy večer dám jenom to sérum. Prostě dám jenom to sérum a jenom nechám prostě pleť vstřebávat celou noc tyhle ty úžasné složky, vlastně, které jsou vyživující. Taky do toho séra dávám, jedna ze takových zajímavých složek je koloidní zlato, taky se dá koupit ve všech, já vám tam dám i vlastně, kde se to dá zakoupit. Všechno používám po kapičkách, po malinkých dávkách. Jo. Největší část je tam teda ten hydrogel, a pak je tam ten hydrolát a esenciální oleje. Takže to fakt bych vám doporučovala. Pokud se s tím samozřejmě nechcete dělat, tak Young Living občas vytvoří nějaký sérum. Teďko nedávno jsme měli peptidové sérum, které je úplně vynikající, ale já musím říct, že to má úplně stejnou konzistenci jako to moje sérum, takže a vyjde to určitě teda lacinějš. Takže kdo chce být šetrný, já jsem v šetrnosti a pokud ty oleje máte, tak je zbytečné, abyste si to kupovali někde prostě mimo. Jo? Pokud oleje máte, tak zkuste si to vyrobit. Mm-hmm. Tak to... Co používáš ty jako sérum, Kačí? No, já právě moc ráda používám kombinaci. Teď, a musím říct, že jsem překvapená, protože jsem byla po dlouhé době u kosmetičky a kosmetička mi říkala zrovna minulý týden, že prý nemám skoro žádné vrásky, jo, ve 41 letech, což jsem jako, já je tam jako vidím, ale ona říkala, že to je úplně jako nic jako zanedbatelný oproti tomu, s čím se setkává, tak jsem byla ráda, že jsem dostala takové jako potvrzení. Ale co je moje vlastně denodenní péče, taková denodenní rutina ráno a večer na vyčištěnou pleť, tak já si nejdřív namíchám vlastně do takovéhle lahvičky s kapátkem nějaký nosný olej, právě buď to V6, nebo používám zase třeba mrnkový olej, protože lehký, vlastně nekomedogenní, nezanáší tu pleť, případně kvalitní arganový, který zase hodně jako vyživuje, taky je to zlato na tu pleť. A do toho si dávám buď tohle je zhruba tak 50 ml lahvička, takže do ní bych si já osobně dala třeba, to bych si vytvořila hodně kvalitní sérum, 5 kapek růže, ale stačí začít 1-2 kapkama, můžete si sami vyzkoušet. Co miluju, tak já miluju mirhu na pleť, takže vlastně já si dávám ještě do takovéhle lahvičky třeba 10-15 kapek mirhy. A vlastně používám to tak, že samozřejmě, když to protřepu, tak ještě součástí té péče je kyselina hyaluronová, kterou já používám od firmy Renovalité, mám ji moc ráda, používám ji už dlouhou dobu. A vždycky si dám pumpičku téhle nízkomolekulární kyseliny hyaluronové, jazykolam trošku. A do toho si dám třeba jenom 4 kapičky tohodle vlastně namíchaného oleje, nosného s tím esenciálním olejem. Takhle si to jako promíchám na dlani a právě, že si to vetřu krásně jako do obličeje, případně na dekolt.
A musím říct, že přesně zrovna ta Mirha je pro mě nádherně ženská. Ona hodně vyživuje, je i vlastně, že jo, když byste si otevřeli Mirhu, tak ona je taková vaská hodně, takže opravdu mně přijde, jak kdyby hezky jako zakonzervovala tu pleť, že dříve se balzamovalo esenciálními oleji, takže ona tak jako krásně jako tu pleť jako mi napne, vyživí a právě s tou kyselinou hyaluronovou můžeme krásně tu vlhkost uzamknout v té pleti. Takže pak mám pocit takové jako šťavnatosti a vyživenosti. A podle toho, který olej zrovna na který mám chuť a vytvořím si třeba do toho kapátka, tak tahle vůně mě pak provází právě celý ten den a vždycky to jako mě úplně no otevře mi to ráno a uzavře mi to krásně tu noc, protože ta vůně je něco, co nás opravdu dokáže uvolnit, oblažit, rozradostnit. Takže to je moje každodenní péče. Krásný. Já teda moc děkuju za tuhle ten tip, protože je to jednodušší pro spoustu žen, že si nemusí míchat žádné sérum a můžou vlastně jednoduše si koupit kyselinu hyaluronovou, jednoduše si vytvořit lahvičku s kapátkem, kde budou mít svůj olejček. Já tady taky mám svoje tipy. Já tady mám samozřejmě aloes z biblické sady, ale můžete klidně použít královský santálovník, královský havajský santálovník. Oba dva ty oleje jsou opravdu fantastické, opravdu jsou jako velmi doporučované na péči o pleť. A potom tady mám vetiver. Vetiver je, řekla bych, lacinější verze santálu, taky má takovou konzistenci medovou, velmi jako vyživující. A řekla bych, že tyhle ty dva oleje opravdu, zejména v perimenopauze, v menopauze, já velmi doporučuji ženám používat, protože je to takový hladivý, medový nádech života, jo? Že ano, naše pleť, samozřejmě celé naše tělo nějakým způsobem se opotřebovává, ale my ho můžeme dovyživovat. A velmi dobře působí právě na tu psychiku té stárnoucí ženy, protože my všichni prostě všechny stárneme a všem nám přibývají nějaké vrásky, ale to nevadí, když ta vrázka bude vyživená a bude vlastně v takový jako péči, tak ona bude vlastně zářit v tom obličeji. Nebude to taková ta seschlá vrázka, která vlastně je smutná. Tak pojďme si říct, že ty vrásky mohou být veselé, že ty vrásky mohou být vyživené a mohou být vlastně šťastné. Rozhodně nedoporučuju píchat si kyselinu botulotoxinovou do těch vrásek. Prosím vás, to nedělejte. To nedělejte. Jo, je to prostě toxín a vůbec nevíme, co to s těma obličejema udělá v budoucnu. Je to fakt za mě, já tam cítím velký jako nebezpečí. Mě tak napadá, promiň, ještě slyším, tak mě tak napadá, že vlastně i ty oleje nám mohou pomoci vlastně přijímat i ten zub času a to stárnutí se ctí, protože i to je vlastně důležité, že nám vyrovnávají psychickou pohodu a že vlastně potřebujeme přijímat i to, že nějaký stárnutí a nějaké vrásky a změna na té pleti nebo na té vizuální stránce samozřejmě je nevyhnutelná a esenciální oleje nám můžou vlastně pomoct to přijmout. Je to tak, nazvala si to naprosto dokonale a já vlastně všem ženám doporučuji, aby to prostě přijmuli. Aby to prostě přijmuli. Nikomu z nás se to samozřejmě nemusí líbit, ale je to tak. Nic s tím nenaděláme. Můžeme to zpomalit, ale můžeme minimálně se cítit líp s tím, co je, přijmout to a tím pádem zase budeme zářit víc, než kdyby jsme tady prostě v koutě někde jako byli smutní z toho, že přibyla jedna vrázka nebo něco takového. Mm-hmm. Samozřejmě růže, pokud používáte růži na obličej, tak to je jako taková esence lásky, sebelásky, kdy vy, když používáte růži na svůj obličej, na svůj dekolt nebo na svoje tělo, tak obrovsky pomáhá právě přijmout se v té
přirozený lásce, přijmout se v tom, jaká jsem. Přijmout se v tom, že někdy se prostě ráno vzbudím se zmuchlaným obličejem, ale mám šanci přesně tímhletím sprejíčkem hnedka rozzářit si ten obličej a zároveň celý den. Jo, takže máme ty možnosti. Tak, ještě bych možná promluvila kraťoulince pro úplně mladé ženy, které vstupují do toho ženského života, pro dívky v pubertě, pokud mají problémy právě s různýma pupínkama, necítí se dobře, nebo mají lesklou pleť a nechtějí mít tak lesklou, tak zase můžou používat esenciální oleje tím způsobem, který jsme už tady s Kačkou popsali. Určitě je potřeba vyčistit, určitě je potřeba hydratovat a držet v nějaký jako čistotě, pokud tam jsou jako ty pupínky, které jsou zanícený, tak velmi doporučuji směs Purification, dát si na mokrý tampónek a opravdu jako poťapkávat, jo, nebo kde to je, tak třeba i zkusit čistý ten esenciální olej, jenom dát na to místo, opravdu jako čistit. Někdy pomáhá prostě levandulka. Jo, levandulka taky můžete i do těch rán krásně to vyčistit. Rozhodně neuděláte chybu s kadidlem. Kadidlo taky krásně přeprogramovává, ladí hormonální systém stejně tak jako ta levandule. A jinak mám taky velmi dobrou zkušenost s palmarozou v tom spreji. Právě pro ty aknózní pletě používat palmarozu v tom spreji. Zároveň je dobrý ladit hormonální systém u těch mladých žen, takže tam taky můžete dávat si do těch sprejíčků nebo i do toho svého pěstícího oleje nebo krému přidat prostě šalvii muškátovou nebo přímo Progessence Phyto Plus, který ladí celý ten hormonální systém. Takže aby jsme ještě nezapomněli na tyhle ty naše mladoulinké ženy, které k nám vstupují a moc si toho vážíme, protože ty dotazy dostáváme. A možná ještě mám potřebu, Verunko, zmínit, že než ženy začnou s esenciálními oleji pracovat, pokud se ještě neznají, že jo? My tím, že se známe, pracujeme s nimi, tak víme, že si klidně můžeme dovolit i kapičku čisté mirhy přímo na pleť, nebo kadidla, nebo čehokoliv a víme, co to s námi udělá. Ale pokud je tady možná někdo, kdo sleduje zrovna tenhle díl a nikdy v životě s esenciálními oleji ještě nepřišel do styku, tak doporučuji udělat si takový jako test alergický, že si vlastně na tu jemnou pokožku dlaně naťuknete ten olej, který chcete používat a pokud tam nebude reakce, tak víte, že si ho můžete vlastně začít třeba zatím ředit, vyzkoušet na pleť a jít vlastně jakoby s určitou takovou opatrností. Určitě máš naprostou pravdu, je to tak, raději vždycky řeďte na začátku, udělejte si ten test citlivosti a určitě do začátku bych doporučovala víc ředit a potom můžete pomaličku třeba dávat menší ředění. Pokud vám to vyhovuje ředění, tak určitě nechte tímhletím způsobem. Často dostávám taky otázky na oční víčka a vůbec na unavené oči. Je to velmi častý, protože hodně pracujeme s počítačema, s telefonama. Ta obrazovka velmi je nepříjemná pro ty oči, tak já velmi doporučuji kadidlo. A zase, kdo nemá zkušenost nebo má pocit, že má citlivou pleť, tak raději si nařeďte. A já teď jenom ukážu, jak já to používám. Já vlastně jenom si takhle ťupnu, rozetřu mezi konečkami nebo mezi ukazováčkama ten esenciální olej. Vidíte, že tam je ho docela dost. A pak vlastně si takhle aplikuju jemnou linkce, dělám takový lehký akupresurní dotyky v tom očním okolí, ale vidíte, že jsem jako relativně dost daleko, jo, nejsem u těch očí, takže samozřejmě je tam potřeba jistá opatrnost, co se týče toho očního okolí, abyste byli takhle dál, jo, a jemnou lince můžete pomačkat a nechat potom třeba chviličku působit. Kdo by byl odvážnější, tak může si dělat i malou takhle masáž. Opatrně kroužky. A
A potom i na opačnou stranu, jo, velmi jako opatrně, nějak tam nevytahujte tu kůži, jo, ta kůže v podstatě v tom očním okolí by se neměla vytahovat. Takže tady třeba dole je lepší to poťupkat. Už taky máme i zkušenost s tím a máme to i změřený, že když používáme tímhletím způsobem kadidlo, že se snižuje vnitrooční tlak. Teďko jedna žena opravdu to naměřila, jeden den měla 47 a hrozně jí z toho bolela hlava. A potom druhý den měla jenom 30, ten vnitrooční tlak. Takže Po se aplikaci nebojte. kadidla. Po té aplikaci kadidla. Jo, my jsme tam, myslím, dávali ještě levanduly, protože samozřejmě ta velká bolest hlavy vykazovala vlastně, pro mě to je vždycky takový důkaz toho přetíženého nervového systému, že už ta hlava fakt si neví rady. Takže jsme tam ještě dávali dýchat k tomu vlastně esenciální olej z levandule, nebo můžete dát do difuzéru. A druhá věc je prevence padajících očních víček, což je taky častý dotaz samozřejmě u žen, tak já mám nejlepší zkušenost po této aplikaci kadidla, že rovnou si tady takhle mačkám tyhle ty nadočnicové oblouky. Schválně si to vyzkoušejte. A je to jako velmi, velmi, velmi příjemný. Můžete použít kromě kadidla mirhu. Mirha totiž prokrvuje, čili vy tam ty svalíky můžete si prokrvit zároveň. Já teďko jsem to neukazovala, ale vy už víte, že s mirhou můžete pracovat tím způsobem, který potřebujete. A nebojte se to tam opravdu jako zmáčknout. Jo. Nebojte se to i pohýbat. Jo, takhle ještě ukážu. A i nahoru a dolů. A vemte si i ten střed tady. Nebojte se, můžete to tady takhle pěkně si promáčknout. A vyzkoušejte, jak je to příjemný. Když to takhle párkrát uděláte, tak najednou hnedka máte pocit, že to všechno jde takhle nahoru. Jako. Tohle to jde prostě nahoru. Tím, že jako vlastně nějaký napětí v tom obličeji, že se tím krásně uvolní. Můžete samozřejmě se pokusit používat takový ten kámen, teď nevím, jak se jmenuje, kaša, nebo nevím, jak se to jmenuje. Já moc to nemám ráda, bytí teda mám. Co mám radši, jsou takový ty válečky, taky pěkně, takže vytahovat prostě nahoru, vlastně uvolňovat, jo, uvolňovat pěkně ty obličejové svaly, to všechno samozřejmě pomáhá. Za mě teda, já mám nejradši svůj vlastní dotek, takže trošku jako si nacituju ty svaly, který mám pocit, že jsou v napětí, a tam třeba dávám si nějakou masáž. Často je to tady v těch čelistech. Jo. Tady je takový větší svalík. Tady byste mohli, když si tam jako máčknete, tak to může i bolet trošku. Tady se nemusíte bát přitlačit. Vůbec se nemusíte bát. Že tam rozmasírováváme takový ty často nevyřčený slova, že jo, nějaký vztek, který jako potlačíme a pak v nás se zase to působí navenek v té kráse, takže hezky si to rozmasírovat. A co já si teda sundám ještě brýle, když teda jsme u těch, tak já jenom čistě, že si takhle chytnu ten obličej a takhle ho jako jemně vytáhnu. Ale vlastně přesně cítím tam ten dotek a že i vlastně žena sama sebe se laskavě dotýká. Jo, že vlastně to dotýkání se často máme přesně ty různý přístroje a všechno, ale vlastně dotknout se. Jo, to už to je jako láska, která pak je. Ano, to úplně tyko cítíte v těle, jo? Že se tam rozlije takový jako blaho a řekla bych, že to je pro ženy taky důležitý moment, kdy vlastně se zastaví a dělají něco pro sebe. Jo? Takže dneska jsme se věnovali hodně obličeji a samozřejmě kosmetičky říkají, že péče o obličeji končí tady. A já bych řekla, že péče o ženské tělo začíná u obličeje a končí u chodidel, takže budeme pokračovat dál v té edukaci, co se týče krásy ženy. Přesně tak. A Veru, prosím tě, ještě jenom poslední dotaz, nedá mi to. Já mám kamarádku, která vždycky, když jí říkám, hele, tak si namíchej soličku, a ona,
já to tak nerada míchám, já prostě nemám ráda, já si radši koupím něco, co má krásný balení, co vím, že už je jako dobře vytuněný a pak to vlastně s tou láskou používám. Co Mhm. bys doporučila pro tenhle typ ženy, který si nechtějí míchat séra, nechtějí si míchat pleťové vody, nebo prostě, jo, co tam pro nás máš? Mhm. Ale já bych vám teda doporučila 2 produkty, které sama používám, protože taky někdy nestihnu si vyrobit, nebo prostě zrovna mi to dojde, tak potřebuju něco rychle. Co teda doporučuji hodně, je tenhle ten olejček právě z černuchy, ze semínek černuchy a je v tom kadidlo Deep Spectra. Víte, že Deep Spectra obsahuje velké množství kyseliny vocvelové, takže fantasticky vlastně zase smázneme uděláme takový jako 3 v jednom, možná 4 v jednom. Nádherně to voní, je v tom ještě pomeranč. Je to velmi pěstící olej, takže stačí ho zase velmi, velmi málo. Zároveň teda ta kyselina vocvalová krásně ladí nejenom náš obličej, ale i naši imunitu a náš hormonální systém. Víte, že pomeranč taky zvyšuje náladu, přináší radost a tak. A ten olej z té černuchy je opravdu velmi jako výživný, takže tohle bych každému doporučila. Není to běžně k dispozici, sledujte, já na to vždycky upozorňuji, když ten olej se dá zakoupit, tak já vždycky na ně upozorňuji, protože ho používám a používám ho dokonce jak nahoře, tak dole a to vám povíme někdy příště, takže to je jeden tip. A potom druhý tip je ten skvělý krém, taky je v tom opět kadidlo. A to je takový zpevňující krém, který můžete používat jak na celé tělo, tak na obličej, tak na krk, tak na dekolt, tak na prsa, tak na bříško, tak na ruce. Zase stačí ho velmi, velmi málo, takže vám vydrží opravdu dlouho, nádherně voní, má nádhernou konzistenci a taky je velmi vyživující. No, takže můžete tyhle 2 produkty si pořídit. Výborně, mě tady už syn naznačoval zvukově, že se mu potřebuju věnovat, tak doufám, že kamera nepřepla zrovna, když tady ode mě šly zvuky, že bylo na tebe neustále vidět. A děkuji moc za doporučení, děkuji za tenhle díl, já sama jsem se obohatila. Těším se taky na ten recept, protože se přiznám, že recept na sérum jsem ještě neskoušela, takže ho vyzkouším. Já zůstávám u takové velké jednoduchosti. A milé dámy, vyzkoušejte z toho, co jsme tady říkali a napište nám, jak vám ty receptíky vyhovujou, jak si to užíváte, my budeme moc rádi. A kdybyste chtěli dostávat pravidelné tipy právě třeba, jak jsi zmiňovala, že ne vždycky některé sérumy je k dispozici, nebo krém, nebo olej, tak vlastně máme WhatsAppovou skupinku, kde tyhle jakoby informace sdílíme. Takže kdybyste se chtěli přidat do téhle WhatsAppové skupinky, která se jmenuje Moudrost olejů, tak vás tam rádi přivítáme. Stačí, když nám jenom napíšete. Veškeré kontakty na nás naleznete dole pod videem, stejně jako recepty na dnešní péči o pleť. No a my se na vás těšíme zase při příštích voňavých rozhovorech na téma krása ženy.